Myslím, že musím zmáčknout jedno z těchto tlačítek. Který z nich si mám vybrat? Nemůžu se rozhodnout. Dobrá, zmáčknu tohle červené. Doufám, že mi nehodí nic těžkého. Neboj se, Quentine, nebude to velký problém. Dostaneš toaletní papír. Je měkký a lehký. Počkej, musím zničit ty ruličky. Je jich to spousta. Dobrá, jdeme na to. Začněme. Doufám, že si to bude líbit. Dala jsem si práci a vybrala jsem každou ruličku jen pro tebe. Tak chytej. Co to má znamenat? Páni, to je spousta toaletáků. A na co mi bude? Každopádně to není ta nejhorší volba ze všech. Mám nápad. Zkusím přistít, jestli se mu myje. Myslím, že to bude zábava. Zdá se, že Quentin je spokojený. Můžeme jít k Lily. Jsem mumie, která stala z mrtvých. Cizí prvek systému. Musíme ho odstranit. Aktivace režimu laserových očí. Co to děláš? Vždyť to jsem já, Quentin. Oh, sotva jsem utekl. Tento oťák hoří. Jen to ne. Požar mi to fakt ještě nechyběl. Myslím, že je konec, dobrá. Cizí prvek byl odstraněn. Můžeme přejít k druhému hráči. Došla energie. Chápu. Potřebujeme dobít baterku. Hned. Budeme muset chvíli počkat. Tak začneme. Připojím vodiče. Tak, dobrá. A je to. Nabíjím. Tak a já se zatím beru tlačítko. Přikláním se k tomu žlutému. Ale jdi se mého mačkat. No tak Lily, dej se dohromady. Hotovo. Co se děje? Divný, nic se neděje. Baterie je skoro nabitá. Moc toho nezbývá. A je to, skvělé. Musím jít druhému hráči. Lily, už jsem na cestě. Čeká na tebe něco zajímavého. Au, vy jste na mě zapomněli nebo co? Už nebojí mačka, to by to mé tlačítko. Kolikrát mám ještě zmáčknout? Nic se neděje. Prosím, mi odpovězte. Páni, to je ale touha hrát. Jsem na tebe pyšná, Lily. Hned dostaneš několik akvárek s mořskou vodou a se sami. Co to je? Proč je tak mokrý? Nechtěla jsem se sprchovat. Je toho víc. Čeká na tebe tolik porcí. Kolikrát si zmačka to tlačítko. Já se asi utopím. Vody už je to fakt hodně. Puste mě ven. Konečně si můžu vydechnout. To je tak dobrý pocit. To tlačítko se na něj mačka tolikrát. Vezmi si to, budeš to potřebovat. Ty jo, je to jako být na dně moře. Něco na tom je. Musím počkat, až ta voda teče. O, nejsem tu sama, mám tady být společnost. Napadá si něco lepšího? Je čas začít druhé kolo. Svou chybu už neudělám. Zmáčknu tlačítko jenom jednou. Ale ne, to byla nehoda. Lily už se vybrala. Skvělý. Jsem si jistá, že si tu pizzu zamiluje. Pizza? Úžasný. Nespadla jsem se. Konečně jsem měla štěstí. Jsem tak ráda, že se mě konečně taky usmálo. Děkuju. Doporučuji přidat trochu strouhaného síra. Toho není na pizze nikdy dost. Lily, tady máš. I tohle je pro tebe. Nádej si. Potřebuješ doplnit síly. Sýr? To se není pravda. Jsem tak šťastná. Pokračuj, nepřestávej. To je tak skvělý. Se sýrem vypadá ta pizza ještě lákavěji. Nikdy jsem neviděla nic chutnějšího. Já mám takový hlad. Myslím, že přidám ještě víc síra. Nenechám ho přijít na zmar. Prosím, seberu všechno, co leží na podlaze. To je taková paráda. Co to je? To vůbec nevypadá jako sýr. Ale ne, je to myš. Živá myš. Okamžitě odsud vypadni. Divné. Odkud se ten hluk ozývá? Puste mě odsud. O, páni, letající myš. Úžasný. Neboj se, Lily, mám jí. No tak zlato, přistávej. Nedovolím, aby se ti něco stalo. Padák už nebudeš potřebovat. Ty jsi tak roztomilá. Utíkej honem k Lily. Určitě už jí chybíš. A já jdu ke Quentinovi. Půjdu k němu. Páni, už jsem na sedě. A ještě jsem se nedozhodl. Dobrá, ať je to zelené tlačítko. Doufám, že tam bude něco dobrýho. Gratuluju, vybral jsi správně.
Zelená barva tě nesklamala. Dostaneš celý balík číkaček. Sama bych je rozžvejkala, ale nemůžu. Taková jsou pravidla. Je to všechno tvoje. Je to něco růžového? Pláni žvejka! Neměl jsem se dělat takové starosti. To je štěstí. Skvělý. To je ale spousta žíkaček. Mohl bych se v nich koupat. Ale přece nejlepší je sníst. A ještě můžu nafukat bubliny. To je vypadá skvěle. Odlétá pryč. Wow. Potřebuji víc bublin. Udělám tu balonkovou party. Určitě to bude zábava. A dál to bude ještě lepší. Páni, to je spousta balónku. To jsem od sebe teda nečekal. Balón? Zdá se, že se Quentin rozhodl nafouknout všechny své žíkačky. Ahoj! Zapoj se k mé balónkové party! Zdá se mi to, nebo se snaží utéct. Ale ne, to neudělá. Aktivace režimu laserového oka. Ach ne! Co se stalo s mý balónky? Jsou zničené! Padám! Jsem ráda, že jsi zpátky, Quentine. Lily a mě se po tobě už stýskalo. To je ale dobré načasování. Pěkně jsem se zasekl. Není příjemný být takhle vzhůru nohama. Dovol mi, abych ti pomohla. Gratuluju k návratu domů. Jsem ráda, že jsme všichni zase pohromadě. Moje hlava. Všechno se točí a létá kolem. Přichází další kolo. Doufám, že už si pamatujete všechny pravidla naší hry. Jo, už jsem se vybral. Výborně, to byla ale rychlost. Hra nabírá na obrátkách. To se mi líbí. Quentine, mám dobrou zprávu. Zase odhodlání dostaneš koblihy. Dobrou chuť. To jsou koblihy? To se není pravda. Těch ale je. Hustý. Nemám tolik rukou, abych je vzal všechny najednou. Začnu těmahle. O, mňam. Tyhle koblihy mi dodávají tolik energie. Chci se hýbat, zpívat, tančit. Jsem tak bdělý a plný energie. Ach ne, asi se dusím. Pomoc, nemůžu dýchat. Musím se zbavit toho knedlíku, který mi vysl v krku. Tenhle pís musí zachránit. Quentine, nebylo ti řečeno, že není hezké házet sídlem? To už jsem neměl vracet. Fuj. No nic, s ním to. O co jde? Tady jsem, Lily. Teď já se jde na tobě. Udělám to se zvořenýma očima. Není to tak jednoduchý, jak jsem si myslela. Konečně jsem se trefila. Tak, co pak tam je? Jsi méně odhodlaná než Quentin. Ale stejně tě taky chválím. Škoda, že jsi tentokrát neměla štěstí. Nevím, jak ty, ale já bych rozhodně nechtěla skončit politá lepidlem. Ale nedá se nic dělat. Co to sakra je? Co to na mě leješ? To je lepidlo? To snad ne. Fuj, to je nechutný. Lepí se to. Lily, už to nebude trvat dlouho. Ale ne. Ruce mám přilepené k tělu. Pomoc, nemůžu se hýbat. A, omyl jsem začal další tlačítko. To snad ne. Nic jiného už nechci. Páni, Lily si chce hrát. Nečekané, ale velmi chválihodné. Tak Lily, čekají ti tyhle krásné zářící kamínky. Musí se ti to líbit. Ale ne v téhle situaci. Přilepí se na mě. Tak dost, to stačí. Nic víc už nechci. No, vypadám jako nějaká diskokoule. Podle mě tě to sluší. Krásně záříš. Páni, to je skvělé. Je opravdu jako diskokoule. Party? Super. Zapínám reproduktory na plné pecky. Rozjedeme to na tanečním parketu. To je ale správná nálada. Super. Všichni tancujte. Stačí opakovat po mně. To zvládnete. Tak lidi, dobrá práce. A ještě. No tak, pokračujme. Pravo, vlevo, skvělý. Výzva se blíží ke konci a já se stále bojím rozhodnout. Který mám zmáčknout? Ani nevím. Dobrá ti to modré. Co je tam? Mluv rychle. Lily, ty jsi tak nedozhodná. Tentokrát je to bohužel oprávněné. Nemám tě čím potěšit. Fuj, to smrdí. Nemůžu dýchat. Dokonce mi slzí oči. Musím okamžitě něco udělat. Zkusím tu díru zacpat.
Ještě, že tu mám tenhle špunt. Tak to je lepší. Smradlavé ryby speciálně pro Lily. Divné. Odkud se vzal ten korek? Nechápu to. Brání nám to v pokračování naší výzvy. Budeme to muset odstranit. Moje hlava, to bolí. Všechno jsem rozmazala před očima. Tak a teďka můžeme pokračovat. Lily, vezmi si ty ryby. Jen se podívej, kolik jich je. Ach ne, co se děje? Proč to sem házíš? Já ty ryby nechci. Nechci je. Fuj, to je tak nechutný. Potřebuji plnou masku. Dobrou chuť. A, ještě jedna ryba. Tak, běž k Lily. Fuj, tohle se nikdy nezbavím. Musím hezky zamířit. To je ono, skvěle. Ale ne, jenom ne tohle. Mám jednu rybu někde v tričku. Jak ji dostanu ven? Nemůžu ji najít, nejde mi to. Nebudu ti dál vyrušovat, Lily. Quentin se už nudí. Je čas ho navštívit. Tak to je na čase se rozhodnout. Proč je to vždycky tak těžký? Páni, to je ale zajímavé tlačítko. Musí za ním být něco neobvyklého. Máš naprostou pravdu, Quentine. A než dostaneš to, co jsi vybral, měl bys si radši nasadit helmu. Helmu? To je zvláštní. Když to říkáš. Ani nevím, co mám čekat. Ale aspoň jsem ochráněn. Tak můžeme začít. Tyto cukrové sušenky se chystají spadnout do tvé krabice. Jsou vynikající. Ale jsou taky trochu tvrdé. Co je to? Jako by mi na hlavu padaly cihly. Ještě jsi měl tu helmu. Hodila se. A, cukrové sušenky. Je tu jedna celá. A nějaký řebíček. Nevím, co to znamená. To znamená, že tu sušenku budeš muset vyříznout za 30 sekund. Mimochodem, tvůj čas už běží. Hodně štěstí. Proč jsem vůbec mačkal to tlačítko? Nezvládnu to a prohraju. Musím se víc snažit, nechci být potrestán. Blbej řebík nefunguje. Budu to muset ukousat. Je to tak rychlejší. No tak jen ty nezaber. Ach ne, rozbil jsem ji. Co se teď stane? Neboj se, viděla jsem, jak se snažíš. I když to ti nepomůže. Ach ne, to je hrůza. Jsem celý mokrý, proč na mě liješ? Co je to za hnus? Je to jako z plašky. Budu z toho smrdit celou věčnost. Ale je to tvoje chyba, neměl jsi prohrát. To je konec. Páni, co tady budem dělat? Tak, nejdřív chci sendvič. Takovýhle. To zvládnu. Co pak to tady mám? Bombony? Jak z nich mám udělat? Jarše by mi něco lepšího. Cože? Jak s tím mám pracovat? A co máš ty? Páni, a já mám to, co potřebuju. Tady je chlebíček. Měla bych si udělat toasty. Házím. A ještě jednou. Co se to děje? A ještě jeden. A jestli zavřu oči? Tak no tak. Tohle je nemožný. No fajn. Prostě tam dám. Nastartuju to a už chvíli počkám. Oh, ten má tak ostré jehly. Tak a dost, já ti oholím hlavu. Co na to říkáš? Oh. No, to je hned jiná věc. Aj, jsem celý odbodlin. To hrozně bolí. Oh. Musím rychle vyndat. Za tohle zaplatíš, kaktusy. Rozkrojím ho dvě poloviny. No, kde ty kapy chlaví? A šoupnu ho do toustovače. A teď mango. Ještě, že znám lifehack, jak se co nejrychleji dostat v dužině. No, a teďka nakrájím cibuli a pálivou papriku. To je hrůza. Dobrá, rozbalím KitKat a dám do toustovače. A teď Kinder Joy. Je, zase, že to je nějaká hračka. Kouknem se.
Wow, to je super robot. GG, robot jde ničit. Dobrá, dukra je cír. Skvělý. A to už jsou hotové. Můžu sestavit sandwich. Nejdřív chleba, teď salát, šunku, sýr, další chleba a je to. Tak už to bude. Oj, je to hotový. To je tak horký. Fú, a tak smrdí. Dobrá, dám na ně mangovou pastu, cibulové kroužky, papriku a přikru tu druhou půlku kaktusu. Hotovo. Piu, piu. Au, co tu za vůni? Ta čokoláda hoří. Musíme kamže dostat ven. Ajajaj, to tak pálí. Tak, navrch namaž pomazánku z Kinderu. Dám tak přibové kuličky a mrvítky Haribo. Dám do druhou půlku a je to hotové. Dobrou chuť, Kate. Tak, co pak to tu máme? Fí, o, toho není špatné, s tím začnu. Vypadá výborně. Jo, přesně jak jsem chtěla, skvělý. A co je tohle? No dobrá, ochutnám to. Není to špatný. Počkat, to je pálá paprika. Ale ne, a to pálí. Fu, je to dobrý. Ježiši, spala jsem si poslední sandwich. Jo, to se asi nedá zachránit. Promiňte. A stejně by tenhle sandwich vyhrál, je prostě dokonalý. Hurá, jsem tak nadšená. Zajímavý, ale budu něco smažit. Tak, teďka chci lízátko na špejly. To je snadný. Co to mám? Brokolici? To je jako vážně? Jak z ní udělám lízátko? To je smůla. A já mám Sprite. Myslím, že vím, co s ním udělám. Yeah. Tak a já mám žvíkačky. Jak si mám udělat lízátko? Tak, zahrkám s ním a vliju ho do hrnce. Přidám cukru? Jo, více cukru. Tak. A modré barvivo. Jo, to je ono. Oheň dám na plný pecky. Jo, a dělej se, můj letvore. Dělej. Ta se úplně zbláznila. Jo, to bude něco perfektního. Tak si namatu zvat tvoje tyčinky a namočím ji do karamelu. Nějak špatně to drží. Ach jo. No fajn. Budu to muset všechno najít do misky. A teďka budu rukama tvarovat kouly. No, zase to nejde. To je nápad. Teď se mi to určitě povede. Naberu krmel dovnitř, dám tam tyčinku a jo, to je ideální. Jsem genius. To je nápad, i když ne. Nebo možná... Jasně. Vezmu si žvíkačku a nafouknu z ní bublinu. Ne, je jí málo. Potřebuji víc žvíkaček. Celé balení. Teď budu mít opravdu bublinu. Skvělý. A? Kam jí mám dát? Tak, nebíračko, potřebuji tvoji jednu část. No dělej. Jo, je to. A kde bublina? Pojď sem. Fu, mála mi uletěla. No a je to. Tak, co dělat? Mám nápad. Tady jsou moje zahrnické nůžky. Tu máš ty hnusná brokolice, teď ti ošmykám. Tak, tu máš. Dokud se mi to unavilo. A? Tahle tyčinka bude perfektní. A, zdá se, že jsem to udělal trochu nepořádek. Hned to uklidím. Promiňte, prosím. A co si mám teďka dělat? Oj, myslím, že jsem ji upustil, ale to nevadí. Hlavní je, že lízátko mám hotové. Dobrou chuť, Kate. Wow, to je obrovské. Fuj, brokolice.
A tohle je přesně jako na obrázku. S tím začnu. Páně, je tak krásné. A chutné jako Sprite. To je skvělý. A teď tohle. Fuj, to vůbec nechci. Ble, není to vůbec dobrý. No a teďka megalízátko. Wow. Fuj, ono to prasklo, jsem celá žvíkačky. To je nechutný. Vyhrává modré lízátko, gratuluju. Fakt, vyhrála jsem, hurá. Co pak tam máš, kouknem se. Au, to bolí. Tak co, jste ready? Seďka chce chipsy. Zvládnete to? To je snadný. Co pak tu mám? Cibuli. No proč ji mám zrovna já? A já tu mám. Čokoládu? No dobrá. A co máš ty? Jo, to jsou brambory. Yes. To je přesně to, co se na chipsy hodí. Napíchnu se na vidličku. To je ono, perfektní. A teď ji oloupu. Vidíte, jak to umím? Ta cibuli už nutí brečet. A teď ještě musím nakrájet. Je tak smradlavá. To je hrůza. No, Zaku, děkuju, jsi tak hodný. No, tady máš. Fuj, to je nechutný. No, dobrá. Musím začít vařit. O, jasný, mám nápad. Měl by tu čokoládu vařit v konvici, aby se rozpustila. Co je to za zvuk? Jo, proč se nekrájíš? Hloupá bramboro. Počkat, vždyť tu mám speciální krajíš na zeleninu. Jak jsem mě mohla zapomenout? Dám do něj bramboru a budu mít perfektní budoucí chipsy. Jo, já to věděla. Jsou dokonalé. Okořením je a pošle do mikrovlnky zapéct. Jdeme na to. Já už mám nachystaný friťák. Teď musím do jedné mísy nasypat mouku a do druhé nalít vodu. Namočím kroužek do vody a pak do mouky a mám to obalené. Můžem to smažit. Oj, olej útočí, zachraň se, kde můžeš. Tak, ta čokoláda určitě dostála. Můžu, au, to tak pálí, spálil jsem se. Ještě, že je to miska s ledem. Schladím si v ní prsty. Protivná konvice. Vytáhnu čokoládu kleštěma. Tak, jo, je to dobrý. Ustřihnu růžek a vymáčknu do ledové vody. No, tady je první kousek. To je ono, super. Dáme to na talíř a pokračujeme. Co je to za vůni? Wow! Ach ano, to je nádherná vůně. Dokonale chipsy se povedly. A jestliže nemůžete jíst bez kečupu. Myslím, že mé cibule kroužky už jsou taky hotové. Dám je na talíř. A pospíš si, Kate, uchutnávej. Dobrou chuť. Pláně tolik různých chipsů. A všechno jsou tak různé. Začnu s těmahle. S kečupem. Nádhera. Jo, jsou tak lahodné. Tak a co je tohle? Fuj. To smrdí jako cibule. Ne, fuj, jedna mi stačila. A teď tyhle, ty jsou zajímavý. Ochutnám. Wow, jsou čokoládové a jsou šíleně lahodné. Ty rozhodně vítězí, gratuluju. Jo, konečně jsem vyhrál, jo, viděli jste to? Čokoláda versus žvíkačka, uvidíme, kdo vyhraje. Na tuhle otázku už znám odpověď. Podívej se na ten super automat na sušenky, co jsem dostala.
Nevím, jakou se mám vybrat. Je jich tolik na výběr? Yes. A já mám automat na žvíkačky. Je tak těžký. Wow, to je spousta žvíkaček. Miluju to. Musím otočit páčku, abych ji dostala. Vyzkouším to. Hustý, funguje to. Zajímá by mě, jak chutná zelená žvíkačka. Je to jako jablko. Doufám, že v ní tak chutá náplň. No není, ale tak je moc dobrá. Mary, podívej, jak se moje žvíkačka natahuje. To je takhle grační, super. Proč neochutnáš jinou? To je skvělý nápad. Ale nemůžu s tou páčkou otočit, nějak se zasekla. Máš pravdu, nefunguje to. Ale musí existovat nějaký způsob. Myslím, že ten automat dá rozebrat. Tak to zkusíme. Doufám, že máš pravdu. Skvělý, funguje to. Co bych se počala, Mary? Tohle máš ode mě za odměnu. Dej si. No a teďka si beru nějakou pro sebe. Nebo ještě lépe, vezmu si jich hnedka několik. Pláni, takhle chutnají mnohem líp. Zkusím si jich dopustit po co nejvíc. Jsem ráda, že ti chutná. Tak to jsme se nesnažili zbytečně. Doufám, že můj automat taky nesklame. Asi musím zmačkat tlačítko, abych dostala sušenku. No, taky to nefunguje. Uo, Twixka! Ty máš ale ránu, dobrá práce. Nevěděla jsem, že tak funguje. Skvělý, to se povedlo. Už mám dvě sušenky. Nebudu se stávat, pokračujem. Dostám se do toho. To je zrůža. To je ale sladkostí, skvělá práce. Udělala jsem, co jsem mohla, aby dostala své sladkosti. Teď je ochutnám. Pane bože, to vypadá výborně. Ta čokoláda se v puse rozplývá jako obláček. Jsem spokojená. Podívej se na ten karamel. Za to miluju marsky. A miluju Twixky. Se jich přibavíma sušenkama. Jo, jsou stejně lahodné jako vždycky. Můžu si dát i druhé kolo. To je nějaké čokoládové šílenství, ale já to miluju. Zbývá už jen jedna tyčinka. Škoda, že všechny dobré věci končí tak rychle. Co pak s tom automatu už nic není? No tak dělej, do práce! Mary, jak ti je, jsi poho? Její láska k čokoládě jednou zničí. Ještě, že já vím, jak se včas zastavit. To je žvíkaček, že se to spočítám. Báječný. Podívej, Kate, to je krásná čokoládová konstrukce. Bojím se dýchat, bojím se, že spadne. Ale musíš to ochutnat, tak do toho. Máš pravdu. Vyšlo to super. Dokonce se mi to líbilo. Chci zničit všechno, co zbylo. Tak, a ještě něco? To je ono, dokázala jsem to. Nebylo to vůbec těžké, ale bylo to velmi zrušující. Teď ty. Jdu do toho. Ale taky mi to jde. Skvělý. Myslím, že teďka můžeme zkusit všechno. Máš pravdu. Nestrácíme ani minutu. Moje žvíkačka vypadá opravdu krásně. Miluji růžovou barvu. Je taková jemná a sladká. Přesně taková, jako jí mám ráda. Už se nemůžu dočkat, až chutám svou čokoládu. Vypadá taky moc hezky. Podívej, jak je jemná. Tak se to láme. Nádherná mléčná chuť. To mám ale štěstí. Kate, co mi napadlo. Můj pás ti bude líbit. Jo, to je prostě skvělý. Můžete být pyšná. Honem, začneme rychle. Tak jo, já házím a ty chytáš. Aha. Mám to. A teď se měníme. Otevři pusu. Ach jo, nemůžu se trefit. Co se děje? Seď klidu, Mary. Dneska nemám den, mám smůlu. To je taková otrava. No dobrá, zkusíme to jindy. Měla jsi říct hnedka, že se nemíš trefovat. Netrefila se za mě jednou. Ještě ta čokoláda neodletěla na zem. Nutella, to je ale štěstí. Miluji tohle čokoládovou pastu. A já mám žvíkačku v tubičce. To taky není špatný. Myslím, že to je právě neobvyklé. Vypadá to jako zubní pasta. A určitě to chutná jinak. Skvělý, měla jsem pravdu. Je moc dobrá. Promiň, Mary, ale hnedka si musím kousnout. To je dobrota. Takovou žvíkačku jsem nečekala. Chci víc, rychle.
Chci ještě a ještě. Tak rychle jsem se dostala do té chuti. Ach jo, ta tubička už je prázdná, to není možný. Co to děláš, Kate? Chystám se jí rozfiknout. Je v ní určitě ještě žíkačka, jiný nemůžu dostat ven. Tak, teďka už to půjde. Skvělý. Nesnažila jsem zbytečně. To je důstojná odměna. Miluju ji. Ani nevíte, jak moc ji miluju. Je na čase, abych ochutnala svoji nutelu. O jaký mám otevřít? Vzít? Hurá, konečně to jde. Ne, je to ještě jedno víčko. To děláš snadno, Mary. Naštěstí se ukázalo, že máš pravdu. Podívej, tady je moje čokoládová pasta. Není to nádhera? Jo, jen mi nesrkej do obliče. Promiň, já si mám prostě takovou radost. Jsem opravdu ráda, že jsi mi dostala. O tom nepochybuju, je vynikající. Vidím, že nic nezastaví. To máš recht. Mary, si co od čokolády? Mám nápad. Co bychom spojili naše sladkosti? Žíkačku a nutelu? To bychom mohli zkusit. Do toho, začni jako první. Doufám, že nebudu zklamaná. Zatím se mi to líbí. Skvělý, takže tvůj plán funguje. A teďka zkusím nafouknout žvíkačku. Uvidíme, jestli bude čokoládová. Správně, to bychom měli vyzkoušet. No jaká je, Mary? Promiň, nemohla jsem si pomoct. Měla jsem chuti prasknout tu bublinu. No co, ukázalo se, že to zábava. Jsme celé špinavé, ale mi se to líbí. Budeme pokračovat? Jasně. Ta barva tě opravdu sluší. Kinder Surprise, to vůbec není špatný. Páni, co to sakra je? Dlouhé žvíkačky? Nevisíme pěkně dolů? To se mi líbí. Nestrácejme čas. Jsem připravena ochutnat se čokoládová vajíčka. Doufám, že v nich dárek. Jo, tady jsou dvě poloviny. Kterou mám začít? Myslím, že si beru tuhle. Je v ní lžička. Jo, je tu hračka. Skvělý. Já věděl, že tom vajíčku je dárek. Musím ty části dát dohromady. Myslím, že to není těžký. Měla bych to zvládnout. Wow, to roste malý medvídek. Dokonce má i korunku. Málem bych vzpomněla na ostatní hračky. Je čas se s nimi taky seznámit. Skvělé, to taky vypadá moc hezky. Ukaž mi to, Mary. To je pro mě, děkuju. Perfektně mi sedí. Jsem ráda, že se ti líbí. Je čas se podívat, co je v dalších půlkách vajec. Ty čokoládové kuličky s kremovou pastou jsou super. Jaký mě moc hezky křupou. Dokonalá kombinace. Jsem unešená. Tohle je dokonalá dobrůdka. Naštěstí jich máš víc. Jo, vzpomínám se, mám velké štěstí. Myslím, že to jsem jen tak. Ani to nepotřebuji lžičku. Zvládám to. Hele, já ochutnám své žvejky. Kterou mám začít? Vezmu si tuhle. To je tak sladěvčká. To miluju. A aby chutnali ještě líp, budu si muset vzít víc žíkaček. To je to správné množství. Jo, to je chuť, paráda. Asi jsi úplně nadšená. Vypadám jako chobotnice, koukej. Jo, to teda vypadáš. To je zábava. Chci víc. Mě ty žvejky moc chutnají. Ta porce mi připadá docela malá. Nevěděla jsem, že do toho do sebe nesoukáš tolik. Tak a teďka nafouknu megabublinu. Připrav se, za chvíli to uvidíš. Páni, je fakt velká. Možná bys toho měla nechat? Kate, slyšíš mě? Začíná to být nějak těsno. To byla bomba. Já jsem tě varovala. Co, ty jsi v pohodě?